Jak oni sa chovajú? Z Evy sa stala ťažká puberťačka, z Moniku jedna ruka. A ešte na Patrika všetci, jak milujú si, kurva. To říkám, piče, co tady, tady sa nezo začína dít a ešte nejaké pičoviny a ešte za mňu dojdú piče na ne peníze, volá takové. No kurva, to si musel kurva rýpnúť aj když toto. A ona ešte v tej výpovedi piče, ona tam napsala, že 3 týdny zpátky môj bývalý manžel prišiel o režický průkaz, tady má zákaz řízení. A kvôli tomu taky, kvôli alkoholu a kvôli tomu taky prišiel o práci. Nebo v tú rovnú. Kému to řekla? Na policajte. 3 týdny zpátky. Tak já jsem hned kurva řekl, jak u toho právnika, já jsem to taky nerozumět, protože říkám tak. O řidičský průkaz jsem došel, je to rok zpátky. Ano, kvůli alkoholu, to je jediný prohřešek, který já mám kvůli alkoholu za celý život. A o práci jsem nepřišel kvůli alkoholu. Ono, takže ono, jestli to mají vůbec věřit, ale jo. To se dá všechno zjistit. Jak? Je fakt, že tam to jedno nedokázal ten klas, že? Kde? U soudu. Kurva, nenatáčaj, víte. U soudu nikdo. Tam nikdo tě nedokáže, došel právě. Piča, toto vymaš, nenedělaj nějaké tyto piča, tam není zvuk, ještě někdo, kdo to uvidí, uslyší. Na meetingoch, nebo tam jsme byli, tak tam se mluvilo o tom, že oni řekli, že protože zhodil kleště po tam doma, šli jsme ho blíž do Ronaldovi a to bylo alkohol.